Mimochodem, teda ještě když řeknu ten trapas, tak já nevím, jestli jsi se to všiml v tom čekání na tu princeznu, tam předtím Linovink, nebo jak se to napsalo křídlo té nemocnice, St. Mary Hospital, tak stála jako ochranka. Oni samozřejmě v tom širokém perimetru byli milion policajtů, ale v tom, na tom obrázku pod těma schodama stály jenom policajti, jako dva, vpravo a vlevo. Vpravo stál úplně klasický ten bobík, prostě s tou helmou. Ano, ano. Jo, a co se týče rasového vyvážení, tak byl to běloch. Jo, a vlevo stál úplně jinak oblečený, jako taky jako do policejního, ale neměl vůbec toho bobíka, měl takový jako takový turban, jo, a jeho příslušnost k entitě, typnul bych si na arabskou.